Tak na mě díky bohu měl můj první trenér vliv pozitivní, byla to teda první trenérka. Ten člověk by měl jít tak jako rodič prapůvodně, tak potom i ten učitel nebo třeba trenér právě velkým příkladem, měl by ty děti motivovat, měl by ukázat tu cestu, jak milovat ten sport. Myslím si, že tak jako se může podařit ten předmět nebo ten sport mít rád, tak zrovna tak můžeme i si vytvořit velkou nenávist k něčemu a za to může právě moc i ten trenér, takže v tom bych byla velmi opatrná a myslím si, že je dobrý mít dobrý trenéry. Nevím, jestli nedoceněná je ten správný výraz, protože myslím si, že spíš u nás chybí nějaký systém. Nevím, jestli to je v každém sportu, ale třeba ve volejbale nebo beach volejbale především to tak určitě je, že mládežnický trenér rovná se nadšenec, který trénuje často bez jakéhokoliv vzdělání, jenom protože ho to baví nebo si tím chce přivydělat. A v tu chvíli potom si myslím, že ta nedoceněnost prostě tam nepřichází úplně tomu správnému výrazu, ale myslím si, že pokud by bylo vzdělání a ten systém takový, že ty trenéři prostě projdou nějakou fakt školou a tak potom by doceněný měly být, tak jako tomu je třeba ve zdravotnictví nebo ve školství, kdy prostě jsou lidi, kteří odpovídají za strašně důležité věci a nemají ty finance takový, tak si myslím, že i tak to je s těma trenérama. Věřím, že bych byla schopná něco předat, myslím si, že tu trenérskou základnu jsem měla dobrou.